Zdravíčko, v minulém díle jsme vybavili trapku speciálním sklem Dark Glass, přes které je vidět, ale nepropouští světlo, což je nesmysl, ale v Minecraftu je to dovoleno, takže můžem. A dnes teda bych nějaké zařízení, které bude vytahovat z té bedny, co tam je v trapce, věci a třídit je do jiných beden, aby se v té sbírací bedně neustále uvolňovalo místo pro další věci, které padají z mobů. K tomu si představíme další úložný systém, a to barely. Barely poskytuje několik různých modů. Ten princip, jo, je obecný. Nejznámější, nejpoužívanější mod, který poskytuje barely, je Jabba. A když dáme barel, tak vám to, jo, to má dvě R. Tak jo, tady je Jabba, jak vidíte dole, znamená to Just Another Better Barrel Attempt. Takže další, jen další pokus o lepší barel. No a tady jsou barely. Barel je tohle. Vyrábí se celkem easy, potřebujete jeden half blok dřevěný a kolik? 6, 7, 7 dřev, ne desek, ale těch přímo dřev ze stromu. A vyrobí vám to jeden barel. Já mám teďka nějaké dřevo, tu mám, ještě si radši vezmu pořádně dřeva. A skočíme si tady k automatovi, k easy craftingu a nechám si navyrábět barely. Tak. A teoreticky kosti, masa, střelný prach, vlákna z pavouku. Teď tam jsou enderperly, teoreticky skleničky, redstone, glowstone z těch čarodějnic, ty semínka z creeperů. Tak řekněme, že 10 pro začátek si jich udělám. A barely věc, která má v sobě úložný prostor, ale nedá se do něj vložit různé věci, ale dají se do něj vložit jenom jeden druh věci. To znamená, když do barelu vložím písek, tak je to barel na písek a nic jiného než písek do něj nemůžu vložit. Vložím ho do něj, nedá se otevřít, vložím do něj pravým klikem. A teď jsem tam vložil těch 38 písků. Jo, ukazuje to, že je tam 38 písků. Do toho se nedá nijak vlézt, pravý klik, jo, nic. Když na to kliknu levým, tak vyndám z toho stack písku, nebo když je tam méně, tak jenom to, co tam je. Se shiftem levý klik, je to po jednom, to vytahuje 35, 36 a tak dále. Zároveň na té vajle nahoře uprostřed vidíte, že tam je napsáno předposlední řádek je 64 stacks max a je tam 29 ze 4096 itemů. Takže standardně se do barelu vejde 4096 těch věcí, toho jednoho typu, to musí být, či tady se vejde 4096 písku, což je 64 stacků. Jo, 64 stacks max. Ale ono se to dá upgradeovat. Dají se ty barely pak zvětšovat, ta kapacita, a na místě nemusíte kvůli tomu nijak vykopávat, prostě přijdete k ním s tím upgradem, kliknete na ně a zvětšíte jim tu kapacitu. Takže k tomu se možná dostaneme později, zatím to uděláme takhle jenom v první fázi takto. Kromě barelů budeme potřebovat trubky. Ukazovali jsme si minule už build crafty trubky. A nevím, myslím, že jsme si ukazovali, že se dá připojit trubka k bedně, k té trubce se dá motor, který pohání tu trubku a to způsobuje, že ona z té bedny vytahuje věci. A to by šlo takhle udělat, že jo, z té naší bedny takhle vytahovat, ale já tentokrát použiju jiné trubky z modu Thermal Expansion, nebo lépe řečeno, oni jsou z modu Thermal, teď se to nějak jinak jmenuje, kdysi to bylo v modu Thermal Expansion a oni pak ty trubky z něho jakoby oddělili a jsou ve svém vlastním Thermal Dynamics. Je ten mod, ve kterém jsou trubky, které kdysi byly v Thermal Expansion. Tak a
Jinak co se týče trubek, zase taková obecná věc, to jsou ty obecné věci, jinak mě ještě napadlo, že by to šlo popsat, že když mluvím o takových těch obecných věcech, tak to bylo u mě cinknutí. To mimochodem, to mě jde pták, když někde se dívám na videa a lidem tam pípají ICQ nebo podobné, ne ICQ, to jsem stará struktura, ale Skype. A já pak nevím, jestli to pípá u mě nebo u nich, takže se budu pokoušet dodržovat pravidlo, že když u mě něco pípne, tak řeknu, že to bylo u mě, abyste nemuseli zkoumat, jestli to nepípalo u vás náhodou. Tak, i když takovéhle pípnutí telefonu asi nemáte. Takže trubky, jo, obecná věc, že by se to dalo popsat tak, že ty obecné věci jsou vlastně věci, které najdete ve většině modpacků. Jo, když se bavíme o trubkách a když víte obecně, jak trubky fungují jako takové, tak ve svém modu si najdete ty svoje trubky, které ten váš mod má, může mít jiné, než jsou ty moje zrovna, ale díky tomu, že ty principy jsou podobné, tak jo, na to přijdete, co s těma vašima trubkama dělat. Takže trubky, většinou jsou tři druhů. Jedny přenášejí věci, jedny přenášejí kapaliny a jedny přenášejí energii. Stejně je to i v tom Buildcraftu, stejně je to i v tom Thermal Expansionu, v mechanismu, Ender IO, každý z nich má své vlastní trubky, ale principiálně jsou na tom podobně. Ale liší se, každá ta trubka má své, jako, nebo každý ten mod má ty trubky trošku jinak zase na druhou stranu a právě záleží teď, když je znáte všechny, tak si můžete vybrat ty správné, které vám s nejmenší námahou pomůžou, jo, nejjednodušeji to realizovat, ten váš záměr, uf, plantám se. Takže trubky. My budeme chtít přitahovat předměty, takže nás zajímá, ty trubky v tom Thermal se jmenují duct vždycky, jo, je tam flux duct, ty přenášejí energii, pak je tu item duct, ten přenáší předměty a pak je tu fluid duct, ten přenáší kapaliny. My chceme předměty a chceme item duct teda. Základní obyčejný item duct je tohle sklo a dva tiny. Bohužel tyhle skla, není to obyčejné sklo, ale jsou to skla takové poměrně složitěji vyráběné. Na všechny ty skla, pokud jsem se dobře díval, jo, tam je několik variant, že jo, ono se to přeblikávalo, jak jste viděli, item duct zde. Jo, že tam jsou asi tři druhy skel, hardened, blast, glass, hardened, lumium, tři druhy a fused quartz, čtyři asi. A všechny čtyři druhy vyžadují stroje, které zatím ještě nemám na svou výrobu. Takže tuhle trubku nevyrobím. Ale existují vždycky varianty, tohle je průhledná trubka, je tam sklo a proto v ní jsou vidět ty předměty, jak v ní jedou, což je pěkné, což bych radši, ale jelikož nemám to sklo, tak hned za ní je item duct opakuje, to znamená neprůhledná varianta. Ta samá trubka se stejnými parametry, ale není do ní vidět, nejsou vidět ty předměty, jak v ní jedou. A ta má místo skla olovo, led, má zase dva tiny a led a taky jejich šest. Takže ta se dá vyrobit bez, protože tyhle všechny mám tin, mám i led, takže si vyrobím tady ty neprůhledné trubky. Takže bohužel neuvidíme, jak v nich jezdí věci, ale budeme mít trubky. Kde mám ty, teď jsem je tu někde měl, tady. Já jsem si vyrobil, počkat, jak jsem na tom, to není snad to, co jsem, kde to jsem, počkat. To mám teď chaos, protože jich budu mít víc. Já jsem si někde teď dělal speciální bednu právě na tyhle věci, ne? A nebo to mám u sebe? Ne. Kapsičce taky ne. Ohoho. Počkat. Ne. Tak je to tady fakt. Osmium. Já tu nemám led. Jo, mám. Tak jo, led ingot. A teď zjistím, že nemám tin, co? Spoustu kopru. A jo, mám tina. Tak jo. Uf. Takže si vyrobíme... Tam naštěstí to nebudu potřebovat těch trubek spousty, protože je to blízko, tam nebudu žádné velké věci vymýšlet, jo, nabídne mi to i 6. Takže si jich vyrobíme, to vypadá, že klidně tak to zvládne. 60, dobrý. A takováhle trubka neumí vysávat sama z té bedny. Umí jenom například, jak jsme to viděli třeba u Quarry, která když kope, tak z ní ty věci lítají ven sami, ona je ze sebe vytlačuje, není třeba je z ní vytahovat, tak taková tohle trubku, když bych připojil ke Quarry, tak ano, tak bude fungovat a bude brát ty věci z Quarry. Ale my máme bednu a bedna sama věci nevyhazuje, takže musíme trubku opatřit věcí, která se jmenuje servo. Vypadá takhle nějak, tady je hardened, zase jsou
různé levely od nejjednodušších po nejsložitější, nám stačí to obyčejné. A servo je věc, která vytahuje věci. Když podržím shift, tak tady vidím, že vytahuje jednou za 3 sekundy 4 věci. Jo, je tam extraction rate 3 sekundy, max tak size 4. Takže každé 3 sekundy to vytáhne 4 věci z bedny. Což je dostatečné, protože myslím si, že rychleji to tam stejně nezabíjí ty potvory, že by tak rychle přibývalo věci, takže to stihne vytahovat. Takže servo. Servo je irony, sklo, malý iron a redstone. Takže potřebuji akorát hodně ironu, redstone a skla. Takže iron, redstone, sklo, to znamená zde. Jo, nemám iron. Haha, cože? Fakt? Dva irony? No. Dobrá, takže iron do PC. Tinkers Constructí, aby se nám zdvojnásobil. Tam možná nějaký zbytek železa bude, ale asi žádná sláva. Jinak díky odpravce, teď mám několik steků těch zkažených mas. Tady mám ještě olovo v hromadu, co jsem právě tavil teď před chvílí za tím účelem. Tady je tin dokonce. To dost plné, já budu muset, já ještě zkusím odlít olovo pryč a hodíme tam stek železa. Železo se stejně potřebuje furt. Ovečka se přišla podívat. A musím hlídat mapku, jestli se na mě neblíží nějaká potvora v noci. Takže uděláme místo železu tím, že vypustím to olovo. A serva, ok. Budu potřebovat jedno servo, no v podstatě mě stačí vlastně jedno servo. Možná mám dokonce už toho železa dostatek, těch pár kousků. Já jsem ho nevzal nakonec. Protože já potřebuji vlastně vytahovat akorát z té bedny jedné, z té bedny, ve které je kořist. Takže potřebuji jenom jedno servo. Takže to by mělo být docela easy. Tak, tady nám vzniká iron, už ho tam dostatek, tak ho vytáhneme po celých kostkách. Další věc, kterou bych si mohl vyrobit, je tenhle klíč z Thermal Expansionu. Zase, protože co k tomu stačí? Zase irony a jeden tin uprostřed, jo. Právě na manipulaci s těmi trubkami. Pomocí toho klíče se všelijak, nemám ho náhodou, tady, ne, já mám jiný klíč od Buildcraftu. Pomocí něj se dají ty trubky právě všelijak ještě nastavovat, přepínat a podobně. Takže ten se mi bude hodit. Vezmu si tedy 2x9, 18 železa, což by mělo stačit. Tak. Takže jdeme si vyrobit teďka servo. Jinak nahoře ten Out of Day mod, Dragon API verze a tak dále, to hlásí Rotary Craft mod, že už je příliš, že už existuje nová verze a nedá se to rozumně vypnout. Zatím jsem to tam nechal, protože když dám novou verzi, tak to se zablokuje, budu to muset odladit celý ten modpack zase a zároveň asi pak teda zveřejní novou verzi. Teď to všechno zaktualizuju kvůli tomu Rotary Craftu, abych se zbavil té hlášky a pak zveřejním teda novou verzi modpack Limpacku. Takže servo, můžem to zkusit takhle? Ne, nemůžem, potřebujeme ještě redstone a sklo, jsem říkal. Takže železo a železo si rozložím. Tak. A redstone a sklo, redstone a to sklo zase, teď tu byl, teď jsem ho tam někam dával, tak. Takže zkusíme servo. Jo, hned dva, takže mě stačí ta jedna dávka a pak je tam ten hammer, mám u sebe tin, mám, on se jmenuje Crescent Hammer. Jo, tak, paráda, tak. Trubky, tohleto a bedny. V podstatě to by mělo mi stačit. Takže snad jo, uvidíme, na co jsem zapomněl. Už jsem si posunul ten vein point rozumně, takže ale stejně pro jistotu, jelikož je to ve výšce, tak se hodím na bata. A teleportnu se k trapce.
Měl bych se to... Tak, teď jsem správně. Dobrý. A ještě trapku mi to nahraj tady. Tak, no a jdeme zkusit zapojit nějaký teda systém pro výběr věcí z... Tak, tady to můžu zrušit. A mohl bych ze spoda, tam bude pronikat asi světlo, když to dám, ale já to dám ze spoda, já to pak nějak utěsním ještě, uvidíme. Takže, trubku. Vlastně, tak, trubka se napojí. Takto a dáme na ní servo. Pravý klik tady na tu jeho část, tak. A teď jak to uděláme? Uděláme to tak, že to odsud, že bych to dal tady tak pod, ne, dám to vedle. To sice je blbé, že to bude, no nevadí, OK. Že to bude neestetické, protože to půjde jen na jednu stranu. Takový je zatím plán. Takže tady se dá trubka, pod ní se jednoduše nasázejí ty barely. 1, 2, 3, 4, 5, 6. A... Mohl bych pokračovat, tam jich tam všech 10 asi jo, 10 věcí se tam nastřádá. 7, 8, 9, 10, přesně, paráda, tak. A teď mi stačí, když tam teďka zapnu, aby to automaticky vyváželo, tak první předmět, který vyjede, vleze do prvního barelu. Tím se ten barel stane nějakým, když se podívám do brny, tak to budou šípy. Takže první barel se stane barelem na šípy. Šípy polezou tady, jakmile přijede něco, co do toho barelu nemůže, tak to bude pokračovat dál. Takže další věc, to budou tyčky, které jsou asi z čarodějnic, ty skončí v tomhle barelu. A zase, pokud přijde něco, co není ani šíp, který půjde sem, ani tyčka, tak se to dostane do třetího barelu. Takže takhle, jak mi to začne vytahovat, tak mi to postupně 10 prvních věcí nahází do těch barelů. Já si to ještě přerovnám tak, abych tam měl právě ty věci, které chci do těch barelů, kterých je hodně. A vlastně i ty, které jsou vzácné, ty hlavně, protože ty chci jako první z toho dostat, vlastně si teď uvědomuji. Ne ty, kterých je moc, i když ty taky, ale to by až tak nevadilo, cukr ani moc ne, lahvičky tam můžeme dát. Zároveň ty věci, které jsou jedny, tak ty aspoň rychle se z toho dostanou, jestli mi rozumíte. Zkusíme to třeba pustit teď takhle. Kliknu na to, servo. Zatím to nebudeme složitě blacklist, whitelist a tak dále. Tady se dá nastavit, teď je to v režimu whitelist, to znamená, vytahuji jenom to, co je tady v těchto okýnkách. Takže já jsem třeba můžu dát tin a tím říkám, že chci vytahovat z té bedny jenom tin. Můžu 3 věci vytahovat. A nebo to přepnu na whitelist, teď je to opačně, že? Teď je to asi whitelist. Takhle to bylo blacklist a takhle teď je to whitelist. Když je to blacklist, tak to znamená opačně. Vytahuji všechno, kromě toho, co je v těch třech okýnskách. Takže tady se dají dát výjimky, které mají zůstat v bedně. Tady se dá nastavit kolik? Maximálně 4, jde to i po jedné. Kdybych měl dražší servo, tak by to bylo více možností, více těch okýnek na tu filtraci a šlo by nastavit i, že to vytahuje po větším množství. Ale teď je to nastavené ještě tak, že tu je control status enabled, to znamená, že teď to musí být redstoneový signál high, aby to začalo vytahovat. Tak já dám ignorovat a teďka by to mělo začít tahat, což se projeví tak, že v bedně by se měly začít objevit věci, objevovat, nebo v tom, tedy v barelu. Jo. Takže vytáhl enderperly, ty už teď budou chodit do prvního barelu, světlit, nebo glowstone, tady vidí, jak to vytahuje. Říkali jsme, že vytahuje po 4, každé 3 sekundy vytáhne 4, takže jako není to nějak extra rychle, můžeme mu to dát ještě ty další teda, které ještě jsou po jednom. Cobblestone asi, no, ten by tam se tam vznikat neměl, to nasala ta bedna, jak jsem tady rozbíjel ty cobblestony, ty by mi nevadily, takže už to tady hezky se všechno do těch barelů dostává. A bude jich málo. Ještě si asi přidělám, abych právě tam dostal i ty další věci, kterých je hodně. Kosti jsou tady, ty jsou v poho. Střelný prach tu ještě nemám. A funguje to tak inteligentně, na rozdíl od těch buildcraftových trubek, které jakmile napojíte trubku, dáte k ní motor, ať vytahuje z bedny, tak ona bude vytahovat a klidně to bude házet na zem z té trubky. Jo? Je jí to jedno, že se to nikam nevejde. Tyhle trubky jsou inteligentní a jakmile
se to tady zaplní, ještě tady teda chybí poslední jedna věc, uvidíme, co tu vyjde zrovna. Možná ten střelný prach by tam mohl být. Zatím asi vytahuje věci, které končí někde tady vpředu, jo, ty vytahuje kosti, jo, 36, 40. Aspoň uvidíme, jakmile to dosáhne steku. Teď je tam 48, 52, jo, 64 stek max. Jakmile to dosáhne steku, tak to bude ukazovat ve formě stek plus zbytek. Vidíme, po 4, 57 by mělo skočit, nebo vytahuje už něco jiného zase. Asi. Jo, už vytáhl i ten střelný prach. 12. Jo, takže tahá, výborně, bedna se uvolňuje, takže se do ní ty věci dostanou úspěšně. Šípy a skažené maso mám tady. Skažené maso nemám a šípy taky nemám. Aha, takže ty tam zůstanou. To by mělo poznat, že je není kam dát. A nevydá je to. Takže ještě budu asi potřebovat dva. Mám šanci si to vyrobit, ty barely. Barely si vyrobím snadno. Ty mám ještě, i ten dakty mám totiž. Takže bych mohl ještě si na místě vyrobit pár těch barelů. Aha, já nemám tolik dřeva, stejně budu muset zpátky, jo, to mi nestačí. OK. Tak vytahuj. Co to udělá se šípama? Schválně mu je tam dám dopředu teda, aby je měl vytahovat. A podle mě, jo, nic. Bere to furt ten střelný prach. Protože šípy nemá kam dát, prostě ono to rozezná. Kdyby tu na konci byla bedna obyčejná a bylo v ní místo, a tady už je vidět, je tam jeden stek plus 32. Jo, dá se na to podívat i takhle, že je tam 100 ve skutečnosti itemů, 104 teďka, což je jeden stek plus 40. A vejde se tam teda těch steků 64, což taky není moc. Ta bedna má nějakých skoro 100, myslím, že to je 13, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 15 krát 6, to znamená 2 krát 30, to znamená 3 krát 30, 90. Jo, je tu 90 pozic, takže tady se vyjde 90 steků a do toho barelu jenom 64, pokud se neupgradene. Takže jako ulehčí to, uvolní to tu bednu, ale opět na celou noc to stejně asi nevystačí ty barely, aby se tam vešly všechno, co se natěží. Už jede kosti, to znamená asi ani stringy tam nejsou, takže budu potřebovat asi 3 aspoň ty barely. Jo, dobře. Kdybych to dal na obě strany, tak si nejsem jistý, asi jo, asi by se zaplnili postupně a pak by to jelo na správnou stranu, nejsem si jistý. Můžu teď ty další dva barely zkusit dát na druhou stranu. Myslím si, že ono se to nějak inteligentně rozhodne, na kterou stranu to má jet, že to pozná, kde je ten správný barel a pojede to na té rozbočce správným směrem, k tomu tím směrem, kde je volný barel, který je schopen přijímat tyhle věci. Jo, takže zbyly tři druhé věci akorát. Kostky nepočítám. Teď tam proniká určitě světlo, jo, to bude další věc, jak to vlastně, to utěsním, no, to je silná slova. Protože mi to zavazí teď i ty barely, když to udělám tak jako drasticky, teďka zkusím. Tady nedám. Ten barel by to měl ucpávat úspěšně, tak to by snad jako při nejhorším, aha, a tady mi bude prosvítat stejně z té strany. Ukáž, jak moc. Jo, ještě teda tady musí být, aha, trošku tu prosvítá, ale to by mi až tak nevadilo, tady ten kousek si myslím. Ještě to můžu teda jako, že ho pojistit tím, jo, už to neprosvítá. Takže to by taky šlo. To tu prostě zabarlovat. Ještě bude další možnost, že si vyrobím nějaké covery na to. To si pak taky ukážem. Nebo to by šlo i s těmi mikrobloky, jo. Jo, teď si tak mluvím pro sebe trochu, to se nic neděje. Dobré, já skočím vyrobit ještě ty barely. To znamená, skočíme si zase na základnu. Až se mi načte tady. Takže další dřevo, už mi docela dochází a
Tady jsou například barely z Factorizationu, která taky přidává své barely. Podobný princip, taky jenom jedna věc do ní jde dát, taky standardně se tam vejde stack a podobně. Takže si vyrobíme ještě zo pár, pro jistotu asi 5. A můžeme zkusit se podívat na ty upgrady, na ty barely. Myslím si, že na nějaký level budu mít. Tady jsou vidět ty upgrady. Princip je ten, že se tam dají, existují structural upgrade. Ten je dřevěný, ten je v pohodě. A ty upgrady vám přidají jakési sloty. Nejsou to sloty na ty věci v těch barelech, jako na, že do nich uložíte ten cobblestone, ale jsou to sloty, do kterých se pak vkladají upgrady. Takže vy nejdřív tam musíte dát ten structural MK1, MK2 a tak dále, čímž se vytvoří sloty pro upgrady a pak si musíte vyrobit upgrady, které do těch slotů vložíte. Tenhle ten přidává jeden slot, tenhle ten přidává 3 sloty, tenhle ten 7 a tak dále. Vždycky ten, každý ten, ta úroveň toho upgradeu vyžaduje, aby tam byla v tom barelu vložena i ta předchozí. Takže když bych si chtěl vyrobit level 3, tak musím předtím do toho barelu vložit i level 2 a level 1. Level 1, jak jsem říkal, ten je dřevěný, ten v pohodě vyrobím. Level 2 je ironový, což taky v pohodě vyrobím. Level 3 už je zlatý a 4 zlata žere, ale to bych taky ještě zvládl. A 4 už je diamantový. Pak to pokračuje obsidian, což není problém. Endstone, do kvůli němu se musí do endu, a nebo možná dokonce umíme vyrábět, že se dá do sandstoneu napustit rozpuštěnýma enderperlama ve speciálním zařízení zvaném Fluid Transposer a dá se tak vyrobit, jo, endový stone, nemusíte kvůli tomu do endu. A dokonce čízlem, aha, ale ne z endu. Musíte mít end a pak se dají vyrábět čizlové endy. Tady je stejná varianta napustit obsidian rozpuštěnou perlou, ale jde to i v Tinker's Constructu, takže to vlastně už bych mohl, kdybych měl dostatek perel, což budu mít z té trapky, tak můžu ještě udělat i ten vyšší upgrade. No, pak vyšší upgrade a pak nejvyšší upgrade je z Emeraldu. Ten přidává těch slotů 127. A teď to jsou ty strukturální sloty a pak tady dál jsou ty upgrady samotné. Storage upgrade se to jmenuje. Tenhle ten zvýší tu kapacitu o dalších 64 steků a je tam napsáno slots used one, čili využije jeden ten slot. Když tady dám tenhle strukturální upgrade, který přidává jeden slot pro upgrady, tak tímhle upgradem, který jeden slot využije, toho vlastně zaplním a zvýším teda na dvojnásobek v tomto případě, protože 64 steků standardně se vejde do toho barelu a tohle přidá dalších 64 steků. Další varianta je, že se pak dají spojovat. Tady ty upgrady si vyrobíte a tady, když dáte 3 do krafťáku, tak vám vznikne upgrade jakoby trojitý, který používá 3 sloty a teda přidá 3x 64 steků, což je 192 steků. Jo? A je v podstatě jedno, tenhle užívá 3 sloty a tyhle užívají po jednom. Takže jedno, jestli tam dáte jednou tenhle nebo 3x tyhle, to je v zásadě to samé, protože to využije stejné sloty a tyhle ty taky přidají 3x64 vlastně. A dá se to pak stupňovat. Můžete jich, když dáte pak 3x3 vedle sebe, tak dostanete 9 a ještě to jde zase 3x9, 27, 81 až, to je myslím poslední, 81 slotů musíte mít, aby se tam mohli vložit tady ten mega upgradeák. Takže já si nejdřív zkusím vyrobit železo nějaké, mám, vezmu si i zlato a zkusím se dostat až k těm upgradeům tam na té úrovni, abych mohl ty věci, kterých bude opravdu hodně, což budou jakože kůže, ty jo, svraštělé kůže, šípy, kosti z těch nejčastějších mobů, na ty budu potřebovat velké ty barely, tam, aby se mi nezaplnili. Takže bych si to zkusil. Ještě mám 27 zlata a ještě mám zlata 11, z toho vznikne 22, zase můj telefon. 22 zlata ještě můžu získat tady, ale já nebudu to hrotit, to mi stačí. Z toho železa moc nemám, ale jasně, dřevo, OK. Někam si teď ještě vyhážu, ať mám místo, to už nebudu potřebovat snad. Tohle taky ne. A tady mám ještě led vypuštěný, dobrý. Tak, takže jdem to zkusit, ať mi to udělá tady to zařízení. UBGR. Takže structural upgrade, to jsou ty dřevěné. Řekněme, že já si budu chtít vyupgradeovat, no pojďme, 1, 2, jak se na tom ze dřevem, zatím dobře, neubývá nějaké, už se zpamatovalo, 4, 5, 6, 7, no a dřeva už mi moc nezbylo,
Čili to je ta verze 1 a tady je ta s tím železem, tady. To si vyrobím asi tak jenom, hádám tak ze 3, jestli mi to vyjde. Skončím na nedostatek železa možná nakonec, teda dřeva. To bude na ty nejčastější, jenom na ty největší. Kosti, šípy, no jo, to bude horší. Kosti, šípy ideálně, zkažené maso, střelný prach a vlákna. Teoreticky 5 by jich bylo ideálních, ale to mi asi nevyjde. A zkusíme ještě teda aspoň 3 zlata. To by šlo. A došlo mi dřevo. Zlata mám ještě na zlato, to žádám myslím 4 na jeden ten, protože se to obkládá 4 zlaty, takže tady bych ještě 3 upgrady z toho udělal. Mně by stačily ještě 2. A ještě 2 to mi vyjde, 2 zlaté. Takže dřevo akorát. Ale já asi už mám málo dřeva. Aha, ještě tu mám spruzvut a pak jsou tady kaučukovníky, ze kterých se myslím to tak moc dělat nedá jednoduše. Oni se musí nějak upravit, aby z toho vzniklo normální dřevo. Ale už nevím, pojďme, najdi to, seršuj. Takže si vyrobíme, ještě zkusím teda 2 ty železné, jestli mi to dá, abych jich měl 5. A ještě 2 ty zlaté. Nechám jenom zase pohledat, změnila se situace, tak. Takže ještě mi dej 2 zlaté, jestli ti to dovolí. Teď se zamyslí, odečte mi to zlato. Toho na něj moc. Dokonce neodečte. Ono to pak někdy, jo, no, ono to si třeba občerství. Tak, takže to mám teď, to jsou ty sloty, které přidávají sloty. To jsou ty upgrady, které přidávají sloty. A teď potřebuji ten obyčejný upgrade, na který mi to nenabízí. Protože vlastně ani nevím, jak se věc... Aha, jejda. Takže ten upgrade je barel plus 2 pistny. Barel je zase spousta dřeva. A pistn je, že jo, redstone železo, kterého moc nemám, a cobblestone. Takže já si ještě skočím doplnit železo a můžem společně, to možná nebude tak dlouho trvat. Doplnit železo do zásob tady z toho, z pece. Někde za mnou je creeper, ne přede mnou, ale to může být taky někde v podzemí pravděpodobně. Tak ještě trochu železa, kraftící díl zase. Kolik budu potřebovat? No tam je jedno v jednom pístu. A jsou třeba 2, takže 2 železa jsou jeden ten upgrade. Já si jich vyrobím pár, jenom jsme si ukázali princip a pak už to dodělám ten zbytek mimo kameru. V ideálním případě tenhle mi přidá 7 slotů, tenhle mi přidá 3 a tenhle 1. To znamená dohromady je to 11 slotů, když tam dám ty 3, tak mi to vytvoří 11 slotů, do kterých můžu narvat ty upgrady. Což znamená 11x 64 steků mi to přidá. To bude dost dostatečné, ale 11 upgradeů tím pádem tam budu potřebovat, což je 22 železa a už vidím creepera. Nevím, jestli on vidí mě, schovám se mu pro jistotu možná. Železo 3x9, co 3x9, jo, tak to je dostatek, to je přes 20. Tak jo, kolik tam mám ještě dost toho železa, ještě jedno si vypustím. Tak, a jdeme zpátky teda. Už to bude. Doufám. Tak, železo, ještě si to železo rozložím. I když to by ho zvládl rozložit i ten stolík automatický. Tak mi ukáž teď upgradey, co říkáš. Teď už bys mohl, jo. Takže, ale nenabízí mi ty trojitý, takže to vypadá, že nemám něčeho dostatek. 1, 2... 3. A skončil jsem. Haha, protože nemám cobblestone dostatek, jasně. Koblu je tady spousta někde. Už mi
nachází místo v inventáři a pro jistotu, a těch redstoneů je dost, železo nějaké, jaký to by šlo ještě, takže ukáž, co umíš. Teď tady najde, už mi nabízí i ty troj upgradey. Já si vyrobím, protože jsou rychlejší, on myslí, se na ně asi vezme tady ty upgradey, typuju, jo. Ale dobrý, takže 3, 6, ne, on mi zase bral ten, aha, tak dáme takhle 2, 3, dovolí mi to, nebo mám něčeho, jo. Tak řekněme, že tak, to bude 6, jsem říkal, že je 7 těch slotů, ne, 10 jich vznikne, 7 plus 3, 11 jich vznikne, aha. Já mám zatím 3x3, to je 9, si to vezmu do ruky, ať mi to, on totiž zpracuje nějak zpátky. 5x3 je 15, tak tím pádem už zase nemůžu, už mi dochází redstone, tak si ještě tady vyrobím a ještě a ještě mi dovolí, tak dobrý, nebudu tam tahovat, jdeme tam a ukážeme si to víceméně na jednom barelu a to bude stačití. Tak, šup k trapce, kde je? Tu je. Tak, do něčeho, čeho bude hodně. Takže například, no, můžu se podívat, čeho je hodně, že jo. Nebo nejdřív tu dám, vyrobil jsem si ty barely. Nevyrobil jsem si barely, které jsem tu chtěl přidat. Aspoň si tu teď přidám trubky. Raz, dva barely jsem říkal, protože mi tu zbylo, se tam nedostanu. Tohle, 3 barely budu potřebovat, ok, tak ještě, anebo to dodělám potom, jasně, zbytečné, ok, podívám se jenom akorát stek a něco skoro, takže zhruba tak 2 steky, jak to tady vypadá, taky stek, skoro 2 steky a 2 steky, přes 2 steky, takže hodně tu mám střelného prachu, takže ten bych mohl si vyupgradovat jako první, takže upgradey. Když se ukliknu a spadne mi to dolů, tak budu smutný. Pravý klik. Ne, musím za shiftem, aha. Teď je tam. A pokud držíte v ruce upgrade a v té bedně už je nějaký upgrade, jo, a tohle přepínám si, všimněte na sekírku a upgrade. Bez sekírky nevidím nic, vidím jenom tohle. Ale když mám upgrade v ruce, tak on mi to ukazuje, že je tam jeden upgrade, X1, a je tam jedno místo z toho upgradeu. Teď tam teda dám ten další upgrade, ten dvojkový, protože už tam mám, můžu zkusit, tam ten trojkový, jo, tak mi to napíše, potřebujete nejméně upgrade Mark 2, abyste mohli použít ten Mark 3. Takže tam dám Mark 2, teď se to změnilo, jsou tam dva upgradey, je tam level 2 a už jsou tam 3 místa. Teď by jich tam teda plus 7 mělo být těch, teda plus 3, jich tam, teď tam je 7. Aha, tak jsem asi blbě počítal dokonce, takže teď je tam X3 upgrade a znamená to, že tam mám 7 míst. Kde jsem blbě uvažoval. Tady to dává 7. Tady to dává, ono to ukazuje, aha, ono se to nesčítá, ono to ukazuje už celkový počet slotů tím pádem. Aha, takže když tam dáte všechny 3, tak budete mít 7 slotů. Jo, ten dává 1, ten dává 2 k tomu, to jsou 3 a ten dává 4 k tomu, což je 7. Jo, takhle to funguje, aha. Takže jsem vyráběl lehce zbytečně moc. Dobře. No a teď teda, když se na to podíváte, tak je tam pořád 64 steků, maximálně 4096 itemů, protože jsem tam nedal ještě samotné ty upgradey, které zvyšují tu kapacitu, jenom upgradey, které umožňují vložit upgradey. Takže si tu dáme tento a tento a začneme těma trojitýma. Dám ho tam, pravý klik se shiftem. A teď si všimněte, 142 ze 16384 itemů a už se tam vejde 256 steků. Bylo tam 64 je standardně, s tím upgradem už se tam vejde 256 steků. A ještě pořád 4 sloty mám volné, takže ještě tam můžu dát zase ten trojkový upgrade. A už, aha, 4 sloty a přesto, zajímavé, měl zbyt jet, jo, já nemám v ruce, aha, proto to zmizelo. Takže už je jich tam 6x. Jo, ty upgradey jsou tam 6x celkem, což znamená, že 6x64 steků plus, což už je teďka 448 steků, což je 28672 itemů. To už asi se hned tak nenazbírá, tolik toho střelného prachu. A ještě pořád mám jeden slot volný, takže do něj dám tady ten jedno upgrade. Tak, čili 512 steků, což je 32768 itemů, se tam teď vejde do tohohle barelu.
Jo, ještě si to můžeme udělat na kostech, kterých taky bude hodně. Takže jedničkový a barrel dvojkový, trojkový upgrade. A nemám teď ty jiné už upgrady, tak tam můžu dát ten jeden aspoň obyčejný. Takže teď se mi tam vejde 8000 itemů. Tak, takže to by bylo barely a celý ten princip. Já si teda ještě vyrobím další 3 barely na ty 3 věci, které tu jsou ještě a které nemají kam jet, aby se mi to nezaplnilo těmi. Dám je tady nakonec, případně ještě zupgradeuju a měl bych být tím pádem vybaven na noční provoz. Já to můžu zavřít, protože už do tohohle nepotřebuju teoreticky, protože všechno bude v barelech snad. Jenom pro kontrolu jednou za čas, jestli tam něco není v té bedně, na co nemám barely, to tam pak zůstane tím pádem v bedně, protože to nebude mít kam jít. Takže uvidíme ještě něco z čarodějek, co bude padat. Padají z nich i ty tyčky, takže tyčky mám vyřešené, i když těch bude tak málo, že by klidně možná mohly zůstávat v té bedně. Jo? To už je otázka, jak si to pak poladím. Ale princip jsme viděli, barely a trubky. Takže takhle to funguje. Tak mějte se.